Rozínské letiště se stalo ve druhé polovině dubna 1945 důležitou leteckou základnou, v níž operovala německá proudová letadla Messerschmitt Me 262. Počátku proti svazům amerických bombardérů. Vrchní velení Luftwaffe ale rozhodlo již 20. dubna 1945, že Luftflotte 6, která si jako jedno z posledních vyšších německých leteckých velitelství zachovala organizační strukturu a byla nasazena na východní frontě, budou podřízeny všechny letecké jednotky Luftflotte Reich, včetně 9. leteckého sboru stíhacího s proudovými letadly, jemuž velel generálmajor Dietrich Peltz, nositel rytířského kříže s dubovými ratolestmi a meči. Přibližně ve stejnou dobu této letecké armádě byly podřízeny také útvary Luftwaffe 4, která tehdy operovala nad Rakouskem a částečně jižní Moravou. Luftwaffe 6, již velel generál plukovník Robert von Greim, nasazovala všechna svá letadla proti Rudé armádě. Proudové Messerschmitty proto začaly útočit proti jednotkám Rudé armády v Lužici a Sasku, aby zamezili postupu jednotek na Berlín. Než ale mohla být nad tímto prostorem nasazena proudová letadla, nějakou dobu to trvalo. Až nad Berlín však vzhledem k malému doletu proudová letadla nedolétla. Nad říšské hlavní město by se sice dostala, ale jejich pilotům by nezbývalo palivo na návrat do Ruzině. Na konci dubna 1945 již nemělo německé letectvo Sasku a Braniborsku k dispozici žádné letecké základny, z níž by mohla proudová letadla operovat. Ke vzletu totiž potřebovala nejméně 1,5 km dlouhou startovací dráhu, nejlépe, pokud by byla betonová. Tyto nároky splňovalo pouze málo které z letišť. V Čechách se proudová letadla zalétávala také na letištích Cheb a České Budějovice, ovšem ta nedokázala zajistit letadla při bojových operacích a na konci války se nacházela v bezprostřední blízkosti frontové linie. Z tohoto úhlu pohledu u nich jako operačních němečtí štábní důstojníci ani neuvažovali. Jednotky proudových letadel byly operačně podřízeny pro operace u Berlína velení 8. leteckého sboru, kterému velel generál letectva Hans Seidemann, nositel rytířského kříže s dubovými ratolestmi, který měl štáb na zámku v Heřmanově městci. Úkolem proudových letců bylo 26. dubna 1945 útočit na zásobovací kolony a jednotky Rudé armády, které postupovaly z jihovýchodu z prostoru Špremberg na Berlín. Operační velení proudových letadel na letišti Ruzině měl velitel Kampfgeschwader Jagd 6, podplukovník Hermann Hogeback, nositel rytířského kříže s dubovými ratolestmi a meči. Proudové stíhačky měly být soustředěny v takzvaném Gefechtsverband Hogeback, ovšem o tom, zda takový útvar skutečně existoval, se vedou diskuze. A pokud ano, tak není jisté, odkdy byl operačně nasazen. Ačkoliv to německé prameny přímo nepotvrzují, první proudová letadla z rozínského letiště byla zřejmě nasazena nad Saskem a Lužicí proti Rudé armádě již 25. dubna 1945. Nasvědčují tomu zápisy ve válečných denících sovětských jednotek 2. letecké armády a 1. ukrajinského frontu. Průlet 3 proudových letadel Messerschmitt Me 262 například zaznamenal zpravodajský důstojník 1. gardového bitevního leteckého sboru, který operoval v Sasku a Lužici. V tomto prostoru byla nasazena také letadla 3. bitevního leteckého sboru. Jeho pozorovatelé zachytili jeden průlet německého proudového letadla tohoto typu. Zpravodajský důstojník poznamenal do válečného deníku, že toto letadlo má vyšší rychlost než 700 km v hodině. Sovětští dělostřelci z 16.5. protiletadlového pluku protivzdušné obrany, jejichž baterie byly rozmístěny kolem letiště Neupetershain, hlásili, že v 8:30 večer se nad letištěm objevily 2 proudové Messerschmitty Me 262. Letěli ve výšce 1000 metrů s kurzem 20 až 30 stupňů. Zakroužili nad letištěm a bezvýsledně se snažili zaútočit na bitevní letadla Ilyushin Il-2, která se vracela z bojové mise.
V té době měli na tomto letišti základnu 140. a 142. gardový bitevní letecký pluk 8. gardové bitevní letecké divize. Německé velení si nebylo jisté, zda ještě budou jednotky německých stíhacích letadel působit z ruzyňského letiště. Stále se totiž uvažovalo o tom, že budou přesunuta na nějaké letiště v prostoru Mnichova, což ovšem bylo vzhledem k postupu americké armády skoro vyloučené. Nicméně ještě 26. dubna 1945 se dotazoval náčelník štábu Luftwaffe 6, generálmajor Friedrich Kless, štábu 9. leteckého sboru stíhacího, na jaká letiště v prostoru Mnichov budou přesunuty proudové stíhačky z třetí skupiny Kampfgeschwader 6 Jagd a Jagdgeschwader 7, jež operovali z ruzyňského letiště, a dále se ptal, kam bude přemístěno 12 až 13 letadel bez technického personálu z bombardovací první skupiny Kampfgeschwader 51. V denní svodce Luftwaffe 6 z 26. dubna 1945 je prvně zmíněno nasazení 31 proudových stíhaček Messerschmitt Me 262 z 9. leteckého sboru stíhacího v prostoru Chotěbu z Budyšín. Při hloubkových útocích měli jejich piloti zničit 2 letadla na zemi a 6 nákladních vozidel. Jedno letadlo se z bojového letu nevrátilo, jedno bylo sestřeleno. Jeden proudový pilot zahynul a jeden zůstal nezvěstný a 2 byli zraněni. Podle dílčího hlášení 8. leteckého sboru z 11 hodin 26. dubna 1945 bylo v prostoru Forst Chotěbus nasazeno 8 proudových letadel. Hlášení útvaru Rudé armády zmiňují nasazení německých proudových letadel v Sasku a Lužici právě 26. dubna 1945. Například 1334. protiletadlový pluk, který byl součástí 52. armády a měl rozmístěny jednotlivé baterie v prostoru Königswarta Kaminau, hlásil průlety 2 proudových Messerschmittů Me 262 v 15.18 hodin, jednoho v 20.20 hodin, jednoho v 20.50 hodin a jednoho v 20.55 hodin. 26. dubna 1945 hlásil také 2. gardový bitevní letecký sbor, že formace 6 bitevních letadel Ilyushin Il-2 pod velením gardového nadporučíka Nikolaje Jakovleviče Gološčapova ze 110. gardového bitevního leteckého pluku 6. gardové bitevní letecké divize s doprovodem 2 stíhacích letadel se vracela z náletu na nádraží Halbe, když byla bez úspěchu napadena německým proudovým letadlem Messerschmitt Me 262. Německý stíhač podnikl pouze jediný útok a ihned odlétl. Nebyl to ovšem jediný souboj mezi bitevními letadly tohoto sboru a německými proudovými stíhačkami. Mezi 1 hodinou a 1:45 odpoledne zaútočil pilot proudového Messerschmittu na 2 formace bitevních letadel Ilyushin Il-2 Šturmovik, které přistávaly na letiště Adlik-Dubrau. Žádné z letadel nebylo poškozeno. O hodinu později, v 14:30 odpoledne, se snesl z velké výšky střemhlavým letem nad letiště Ogrozen další proudový Messerschmitt, ovšem ani jednou nevystřel ani neschodil bomby, takže měl zřejmě průzkumné úkoly. Také 3. bitevní letecký sbor napsal do válečného deníku, že 26. dubna 1945 došlo k jednomu leteckému souboji s proudovými stíhačkami Messerschmitt Me 262 a že němečtí letci obvykle útočí zezadu a z boje okamžitě po útoku unikají překrutem. Nouzi o setkání s novým typem německého proudového letadla, dosud na východní frontě ojedinělá, neměli ani protiletadloví dělostřelci. V 11 hodin se jeden proudový Messerschmitt Me 262 neočekávaně objevil nad letištěm Neuhausen u Chotěbuze. Letadlo se vůbec nepodařilo zasáhnout. Protiletadloví dělostřelci z 16. 13. protiletadlového pluku protivzdušné obrany pouze konstatovali, že letadlo letělo rychlostí 840 až 850 km za hodinu.
Podobně ve 14.18 hodin se neočekávaně objevil nad letištěm Neupetershain jeden Messerschmitt Me-262, který vylétl z mraků a snažil se napadnout bitevní letoun Ilyushin Il-2, který se vracel z bojového zadání. Na tomto letišti byla umístěna od 23. dubna 1945 bitevní letadla typu Ilyushin Il-2 ze 140. a 143. gardového bitevního leteckého pluku 8. gardové bitevní letecké divize. Následující den, v pátek 27. dubna 1945, hlásil letecké pozorovatelny 1. ukrajinského frontu průlety 34 proudových letadel typu Messerschmitt Me-262, z toho 10 v operačním prostoru 52. armády, 7 v prostoru 31. armády a 10 v týlu 1. ukrajinského frontu. Jeden proudový Messerschmitt útočil na dálnici u Hajnau, dnes Chojnů v Polsku, v úseku bojové činnosti 31. armády v 18 hodin. V souhrnném hlášení se píše, že nepřátelské letectvo zvýšilo průzkum nad jednotkami 52. a 31. armády a dálnice v úseku Forst Chalbau, dnes Uova v Polsku, Hajnau, dnes Chojnů v Polsku, a k hloubkovým útokům využívá proudových letadel Messerschmitt Me-262. 20 průletů těchto letadel zaznamenali pozorovatelé 1044. protiletadlového dělostřeleckého pluku, jenž byl součástí 52. armády a jehož baterie byly rozmístěny v prostoru Nísky Šprojc. Hlásili, že německá proudová letadla prolétávají v malé výšce vysokou rychlostí. Podrobné záznamy vedli také vojáci sousedních protiletadlových pluků. Pozorovatelé 13. 46. protiletadlového pluku, jehož baterie byly soustředěny na západním okraji obce Bihain, východně od města Nísky, zaznamenali průlety 4 proudových letadel Messerschmitt Me-260 v 13.25 hodin, 2 letadel tohoto typu v 14.50 hodin, jednoho v 15.04 hodiny, 2 ve 4 hodiny odpoledne, jednoho 4 minuty po 5. hodině odpoledne a jednoho 7 minut před 17.30. Dalších 2 10 minut po 19. hodině, jednoho v 19.35 a jednoho v 19.45 hodin. Východně od této jednotky držel pozice v okolí vesnice Niederbiwau, dnes Biewawa Dolna na německo-polské hranici, 13.40. protiletadlový dělostřelecký pluk 52. armády. Jeho hlásná stanoviště zaznamenala průlet jednoho proudového Messerschmittu Me-262 v 16.55 hodin, jednoho v 17.44 hodin, jednoho v 18.30 hodin, dvou v 18.40 hodin, jednoho v 19.45 hodin, jednoho v 19.55 hodin, dalšího v 20 hodin 3 minuty. Ráno 27. dubna 1945 hlásil štábní důstojník 9. leteckého sboru stíhacího plukovník Erhard Graf von Delmenzingen, že na rozinském letišti jsou zásoby paliva J2 pro proudová letadla v objemu 153 krychlových metrů. S dodávkou dalších 137 krychlových metrů se počítalo v brzké době. Denní operační svodky nasazení německých proudových letadel v Lužici a Sasku 27. dubna 1945 potvrzují. Dochovala se dokonce dvě hlášení, která si v celkovém počtu nasazených letadel odporují. Ale co se týče proudových letadel, tam se neliší, naopak doplňují. Podle jednoho z nich nasadil 8. letecký sbor 201 letadel, podle druhého 217 letadel. Obě hlášení se ale shodují, že nad říšskou dálnicí v prostoru Chotěbůst Forst Sagan, česky Zaháň, dnes Žagaň v Polsku, bylo nasazeno 36 Messerschmittů Me-262.
Podle operačního prostoru útočila proudová letadla i v hlubokém týlu Rudé armády. Podrobnější hlášení uvádí, že tato letadla dosáhla 6 sestřel nepřátelských letadel a zničila 65 nákladních vozidel za cenu ztráty 2 proudových letadel. Tato německá vzdušná vítězství, dokonce ani jedno z nich, ovšem sovětská hlášení nepotvrzují. Německé proudové stíhačky útočily na přesunující tanky, samohybná děla a nákladní automobily na dálnici jižně od Chotěbuze. Například Oberfeldwebel Franz Gapp, nositel rytířského kříže a příslušník 3. skupiny Kampfgeschwader Jag 6, vzlétl z Ruzyně v Messerschmittu Me-262 Červená 7 v 14.05 hodin a po úspěšném letu se navrátil za 33 minut. V pátek 27. dubna 1945 zaznamenal sovětský 3. bitevní letecký sbor 4 průlety německých proudových letadel Messerschmitt Me-262, z nichž jedno jejich piloti sestřelili. Bylo to první vzdušné vítězství sovětského pilota nad tímto typem letadla nad Lužicí a Saskem. 6 bitevních letadel Jakovlev Jak-9 pod velením nadporučíka Piotra Tichonoviče Zajceva z 355. stíhacího leteckého pluku 181. stíhací letecké divize 3. bitevního leteckého sboru doprovázelo 9 bitevních letadel Ilyushin Il-2 z 621. bitevního leteckého pluku do prostoru Königswarta. Když letci Rudé armády dokončili nálet, objevili se 2 němečtí stíhači v letadlech Messerschmitt Me-262 a Focke-Wulf FV-190. Němci zaútočili na bitevní letadla. Po útoku němečtí stíhači otočili doleva a v tu chvíli se sovětští stíhači nadporučík Aleksandr Petrovič Dolgunov, zástupce velitele formace 6 stíhacích letadel, a poručík Nikolaj Georgievič Burunkov z 355. stíhacího leteckého pluku ocitli výše než německá letadla. Oba se střemhlav spustili dolů, přičemž se nadporučíkovi Dolgunovovi podařilo sestřelit jednou dávkou ze vzdálenosti 100 až 50 metrů německou proudovou stíhačku. Zřítila se u města Dobršic. Přibližně ve stejnou dobu dohnal německé letadlo Focke-Wulf FV-190 letem střemhlav také poručík Burunkov a ze vzdálenosti 75 až 30 metrů ho sestřelil. Letadlo se zřítilo u vesnice Drieza. Zpravodajský důstojník sboru mohl jen s lístostí poznamenat, že letadlo typu Me-262 směle útočí čelem, ale vzdušný boj vede především vertikálně a palbu zahajuje ze vzdálenosti přibližně 150 metrů. Naše stíhačky typu Jakovlev Jak-3 s rychlostmi 510 až 520 km za hodinu proudovou stíhačku nedostihnou. Me-262 se rychle zbavuje pronásledovatelů. Německé proudové letadlo se podle pozdějšího upřesňujícího hlášení zřítilo u obce Dobršic, která leží severovýchodně od Budyšína a přibližně 8 km severozápadně od obce Drieza. Mezi těmito obcemi leželo letiště Bautzen-Litten. Vzdušné vítězství potvrdili Dolgunovi nadporučík Nikolaj Ivanovič Iliuškin, poručík Ivan Timofijevič Kašanov a poručík Kašnikov z 621. bitevního leteckého pluku 307. bitevní letecké divize 3. bitevního leteckého sboru. Pro Dolgunova to bylo poslední 6. vzdušné vítězství za druhé světové války. Všech 6 sestřelů dosáhl za necelý měsíc mezi 31. březnem a 27. dubnem 1945. Prvního dosáhl v Horním Slezsku u Ratiboře, ostatní za pouhých 11 dní mezi 16. a 27. dubnem 1945 nad Lužicí a Saskem.
Pátek 27. dubna 1945 se stal osudným i veliteli první perutě Kamgešvádr Jak 54, nadporučíkovi Leopoldovi Beckovi, nositeli německého kříže ve zlatě. Při návratu z bojového letu ho špatně navigovala pozemní obsluha a kvůli nedostatku paliva musel nouzově přistát na nějakém poli západně od Pardubic. Naštěstí pro něho vyvázl nezraněn. Messerschmitt Mi-262 zničil z 30%. V sobotu 28. dubna 1945 hlásil 9. letecký sbor stíhací, že byla nasazena 4 letadla typu Messerschmitt Mi-262 k průzkumu počasí a dopravy a jejich piloti útočili také na kolony Rudé armády v prostoru Budyšín, Forst, Zaháň, Zhořelec. Jedno letadlo s jedním pilotem bylo ztraceno. Tomu odpovídá i hlášení 8. leteckého sboru, kterému tento sbor operačně podléhal. V něm se uvádí, že celkem bylo nasazeno 101 letadel, z toho 31 stíhacích, mezi nimiž se nacházela 4 proudová letadla Messerschmitt Mi-262. Obecně bylo ten den velmi špatné počasí, které letecké operace silně omezilo. Odpoledne zvláště na severu pršelo, jinak bylo úplně zataženo. Oblačnost 10-10. A mraky sahaly až do výše 600 metrů. O ním ztraceným pilotem zřejmě byl poručík Ernst Rudolf Geldmacher z Jagdgeschwader 7, jenž měl být sestřelen po vzletu z ruzínského letiště. Během tohoto dne zaregistrovali letečtí pozorovatelé prvního ukrajinského frontu průletu 3 proudových Messerschmittů nad vojsky 5. gardové armády v prostoru Pléza, Mückenberg, Senftenberg a 6 nad vojsky 52. armády v prostoru Nísky, Kaltwasser, Rotenburg, Kamenz. Jeden proudový Messerschmitt se objevil také nad letištěm Adlik Dubrau podle hlášení 15.61. protiletadlového leteckého pluku protivzdušné obrany. Jeho pilot ostřeloval a bombardoval přilehlou říšskou dálnici. Na tomto letišti měl od 23. dubna 1945 základnu 110. gardový bitevní letecký pluk 6. gardové bitevní letecké divize. Ovšem skutečný úspěch němečtí letci zaznamenali při útoku na letiště Zaháň. V 8.14 hodin na tuto základnu zaútočil německý pilot v proudovém Messerschmittu s třemhlavým letem. Podařilo se mu zapálit letadlo typu Petliakov Pedvia, které stálo s podvěšenými pumami na stojánce. Jedna z nich asi za 5 až 7 minut vybuchla a její střepiny poškodily letadlo typu A-20 Boston, velitelství 6. gardové bombardovací letecké divize a svislou ocasní plochu dalšího letadla a zranili 2 mechaniky této divize a poškodili 4 stíhačky typu P-39 Air Cobra z 69. gardového stíhacího leteckého pluku této divize a lehce zranili 3 mechaniky tohoto stíhacího leteckého pluku. Jedno ze stíhacích letadel potřebovalo vyměnit vrtuly a reduktor. Tuto událost připomíná také válečný deník 1. gardové bombardovací letecké divize 6. gardového bombardovacího leteckého sboru. Třeba, že jí líčí poněkud odlišně. Nepřátelský letec zaútočil v 8:10 hodin na stojánku letadel štábu této divize a zapálil jeden bombardér Petliakov P2, který vylétl do vzduchu vlastními bombami. Výbuch bomb silně poškodil jeden Douglas A-20G Boston, hlavní politické zprávy dělnicko-rolnické Rudé armády, a lehce poškodil jedno letadlo typu Petliakov P2 z 80. gardového bombardovacího leteckého pluku a jedno letadlo typu Lisunov Li-2
a tři stíhací letadla typu Air Cobra z 69. gardového stíhacího leteckého pluku 23. gardové stíhací letecké divize. Lehce byli zraněni čtyři mechanici ze štábu divize a 69. gardového stíhacího leteckého pluku a jeden představitel hlavní politicko-rolnické zprávy dělnicko-rolnické rudé armády. Nepatrně byla poškozena budova velitelství letecké divize. Na toto letiště zřejmě útočil úspěšný proudový stíhač Oberfeldwebel Otto Pritzl z třetí skupiny Jagdschwader 7. Mezi 20. březnem 1945 a 17. dubnem 1945 nárokoval jako pilot proudové stíhačky sestřel šesti amerických létajících pevností a dvou stíhacích bombardérů P-47 Thunderbolt. Jeho vzpomínky ovšem patří k těm ošidnějším, v níž musíme skutečnost pečlivě oddělit od jeho fantazie. Pritzl si velmi pochvaloval neřízené rakety R-4M ráže 55 mm, kterými byly proudové Messerschmitty na ruzinském letišti vyzbrojeny. Pritzl vzpomínal, že jim tyto rakety umožňovalo útočit na pozemní cíle na říšské dálnici mezi Gubenem a Chotěbuzí. Účinnost neřízených raket si nemohl vynachválit. Také zmínil, že při jedné misi zaútočil na letiště, které bylo plné letadel typu Air Cobra. Pritzl vzpomínal, že jsme zanechali stovky hořících letadel, když jsme odlétali. Nepochybně silně nadsazené, alespoň částečně jeho vzpomínky korespondují se sovětskými prameny. Výbuch podvěšené bomby pod sovětským letadlem v něm mohl vyvolat dojem, že zanechal celé letiště v plamenech. V 18 hodin 28. dubna 1945 hlásil 9. letecký sbor stíhací, že 3. skupina Kampfgeschwader Jagd 6 má na letišti Ruzině 13 letadel a 76 pilotů a 1. skupina Jagdschwader 7 18 letadel a 81 pilotů. V neděli 29. dubna 1945 nasadil tento sbor 18 Messerschmittů Me-262 k průzkumu letišť a počasí a k útokům na pozemní jednotky v prostoru Chotěbuz Budyšín Forst. Jeden stíhací Jakovlev Jak-2 byl sestřelen a zároveň němečtí proudoví letci napadli nákladní automobily, z toho 74 jich bylo obsazených vojáky. 18 nákladních vozidel bylo zničeno, včetně 6 s palivem. Podle jiného hlášení operovalo 18 proudových stíhaček v prostoru Chotěbuz Budyšín. Oberfeldwebel Franz Gapp z 3. skupiny Kampfgeschwader Jagd 6 v Messerschmittu Me-262 červená 7 útočil na nákladní vozidla mezi 10.12 a 10.40 hodinami mezi Budyšínem a Weisswasserem. Letečtí pozorovatelé 1. ukrajinského frontu hlásili 6 průletů proudových letadel nad 3. gardovou tankovou armádou v prostoru Berlín, 5 průletů nad 4. gardovou tankovou armádou v prostoru Brandenburg-Ketzin, 3 průlety nad 5. gardovou armádou v prostoru Radeburg-Mückenberg-Ortrand a 3 průlety nad 52. armádou v prostoru Rotenburg-Penzig-Nýsky-Bunzlau. Také nad letištěm Neuhausen se objevil v poledne Messerschmitt Me-262. Podobně uvedl ve válečném deníku 1577. protiletadlový pluk protivzdušné obrany, že nad letištěm Jitterbock přelétl v 12.10 hodin proudový letoun Messerschmitt Me-262, po němž baterie neúspěšně pálily. Hned několik průletů zaregistrovali také dělostřelci z 15.61. protiletadlového dělostřeleckého pluku protivzdušné obrany.
Jeden proudový Messerschmitt se objevil nad letištěm Chotěbus ve výšce asi 1500 metrů a snažil se na ně zaútočit. Byl ostřelován první a třetí baterií z letiště Adlik-Dubrau a druhou baterií z letiště Cottbus. Ve střemhlavém letu letěl pod úhlem 20 stupňů. Během dne dvakrát německé Messerschmitty 262 útočily na dopravu na říšské dálnici u letiště Adlik-Dubrau. V 17 hodin zaútočila během přistání na bitevní letadla Ilyushin L-2 dvě německá proudová letadla typu Messerschmitt 265. Útočila 3 až 5 minut. Letadla Rudé armády ovšem vyvázla bez poškození. Toho dne došlo nad Lužicí a Saskem také k několika vzdušným soubojům mezi sovětskými stíhacími letadly a německými proudovými stíhači. Dva stíhací letouny Jakovlev, jak jedna 11. gardové stíhací letecké divize 2. gardového bitevního leteckého sboru, měly bezvýsledný vzdušný souboj s dvěma proudovými letadly Messerschmitt 262. Zpravodajský důstojník tohoto sboru zaznamenal 8 průletů letadel tohoto typu, která prováděla průzkum Týlu a letištní sítě až do prostoru Forst. Také třetí bitevní letecký sbor hlásil 29. dubna 1945 dva průlety německých letadel typu Me-262. V prostoru Weisswasser se střelil německý pilot na letadle Messerschmitt Me-262 poručíka Černého z 53. stíhacího leteckého pluku. Sovětský pilot zahynul. Mezi 12.25 a 21 hodinami doprovázela stíhací letadla Jakovlev z 53. stíhacího leteckého pluku, bitevní letadla ze 154. a 621. bitevního leteckého pluku, 307. bitevní letecké divize při náletech na vesnici Piskovic, Lužicko-Srby Pěskeci, východně od Kamence. Vzdušného vítězství nad sovětským stíhacím letadlem typu Jakovlev Jak-9 měl dosáhnout nadporučík Dietrich Schlitter z první skupiny Jagdschwader 7. Sestřeleným pilotem byl poručík Nikolaj Aleksandrovič Černý, který se narodil v roce 1922 ve vesnici Kalinovka Petrovského okresu Kijevské oblasti a který sloužil 53. stíhacím leteckém pluku 181. stíhací letecké divize 3. bitevního leteckého sboru. U jednotky sloužil od září 1944. V únoru 1945 byl vyznamenán řádem Rudé hvězdy. Do té doby absolvoval 37 bojových letů. Nesestřelil žádné letadlo, ale účastnil se 5 leteckých soubojů, během níž jeho spolubojovníci sestřelili jedno nepřátelské letadlo typu Focke-Wulf FV-190 a dvě letadla typu Messerschmitt BF-109. Na konci března 1945 byl vyznamenán řádem vlastenecké války prvního stupně. Ztráty se ovšem nevyhnuly ani německým letcům. Při startu z ruzínského letiště zahynul toho dne také velitel 6. perutě Kampfgeschwader Jagd-54, nositel německého kříže ve zlatě, kapitán Helmut Kornagel. Požár motoru způsobil totální ztrátu jeho Messerschmittu Me-262, trupové znaky B3 plus červená 3. Kornagel byl zraněn. Jeho let ale zřejmě nebyl bojový a souvisel s přeletem této jednotky z ruzinského letiště na letiště München-Rím v ranních hodinách. V neděli 20. dubna 1945 začala také komunikace mezi ruzinským letištěm a velením 9. leteckého sboru stíhacího o přesunu strojů Kampfgeschwader 51 a Jagdverband 44 do Ruzině. Původně se hovořilo o 23 proudových stíhačkách, později o 21.
V neděli přelétly tyto letouny z mnichovského letiště Rým na letiště Hershing. Z letiště Hershing se nakonec následujícího dne v pondělí 30. dubna 1945 přemístilo do Ruzyně pouze 8 bombardovacích Messerschmittů Me-262 z druhé perutě Kampfgeschwader 51 a 9 stíhacích ze sestavy Jagdverband 44. Například poručík Heinrich Hefner z druhé perutě Kampfgeschwader 51 přelétl v Messerschmittu Me-262 trupové znaky 9K plus OK mezi 11.10 a 11.42 hodinami. Všechny tyto stroje významně posílily Gefechtsverband Hogeback. Ovšem ani toto posílení nepřineslo mnoho prospěchu. Ruzyňské letiště se totiž již dlouhodobě potýkalo s nedostatkem paliva J2. Večer 29. dubna 1945 hlásil 9. letecký sbor stíhací stav proudových letadel na letišti Ruzyně. Třetí skupina Kampfgeschwader Jag 6 měla ve výzbroji 14 letounů a 76 pilotů. První skupina Jagdgeschwader 7 hlásila 19 letadel a 81 pilotů, z toho 14 letadel bojeschopných a 42 pilotů schopných nasazení. V pondělí 30. dubna 1945 se bojové úkoly pro Gefechtsverband Hogeback nezměnily. 8. letecký sbor nasadil 43 stíhacích letadel, z níž proudová letadla útočila na dopravu na říšské dálnici. 9. letecký sbor stíhací nasadil 12 proudových Messerschmittů Me-262, které vzlétly k průzkumu počasí a útokům na silniční dopravu v prostoru Forst Wetschau. Jejich piloti nárokovali sestřel jednoho bitevního letadla typu Ilyushin Il-2 a poškození dalších tří, zničení tří motorových vozidel a účelného zásahu dalšího vozidla. Jeden z proudových Messerschmittů se z bojového letu na ruzyňské letiště nevrátil a další byl poškozen. Nezvěstný Messerschmitt byl ze třetí skupiny Kampfgeschwader Jagd 6. Ke startu jedné roty, formace dvou letadel, mělo dojít kolem 15:30 odpoledne. V pondělí 30. dubna 1945 odstartovali z ruzyňského letiště podvojících 4 proudové Messerschmitty Me-262 od Gefechtsverband Hogeback. Ve dvojici s poručíkem Fritzem Kelbem letěl poručík Harald Tönnesen z třetí perutě Jagdgeschwader 7. Podle jeho vzpomínek se měli s Kelbem sformovat nad soutokem Labe a Vltavy ve výšce 7 kilometrů. Kelbe však na místo srazu nedorazil a Tönnesen letěl útočit na nákladní vozidla Rudé armády v prostoru Chotěbu sám. Oficiální rozkaz zněl provést průzkum počasí a napadnout jednotky Rudé armády v prostoru Budyšín, Fort Zaháň, Zhořelec. Tönnesen se domnívá, že se Kelbe z neznámých příčin zřítil umělníka a jednalo se o letadlo, jehož trosky byly nalezeny o několik dnů později. Nad letištěm Chotěbus narazil Tönnesen na 4 sovětské bitevní Ilyushiny Il-2, které právě vzlétly a z nich jeden sestřel a zbylé 3 poškodil, což potvrzuje i oficiální německé hlášení. Jeho stroj ovšem zasáhla palba zadního střelce z jednoho sovětského bitevníku. Poškozenou proudovou stíhačku musel Tönnesen nouzově posadit při zpátečním letu v blízkosti Hradčanského letiště na Českolipsku. Provedení přistání nebylo v tamnějším terénu jednoduché a Tönnesen vyvázel s četnými zraněními. Sovětské válečné deníky ale nezmíní žádnou ztrátu sovětského bitevního letadla Ilyushin
IL-2 v důsledku útoku německého proudového Messerschmittu. Kromě sestřeleného sovětského stíhacího letadla přitom žádné jiné vítězství německých proudových stíhačů na konci dubna 1945 nad Lužicím a Saskem není ověřené. V posledních dubnových dnech přitom kromě poručíka Tönnissena nárokoval vzdušné vítězství nad dvěma šturmoviky také Oberfeldwebel Günther Wittwold a jedno bylo přiřčeno jménem neznámému pilotovi z první skupiny Kampfgeschwader Jagd 54, jenž měl jednobitevní letadlo typu Ilyushin IL-2 šturmovik sestřelit krátce předtím, než byl sám sestřelen. V případě Tönnissenova nároku alespoň víme, že 13. dubna 1945 jeden proudový Messerschmitt nad letištěm Cottbus prolétl, ale to je vše. Sovětské prameny nezmiňují žádný vzdušný souboj ani vlastní ztráty. Toho dne hlásila 11. gardová stíhací letecká divize 2. gardového bitevního leteckého sboru, že během dne došlo ke dvěma vzdušným soubojům mezi 7 stíhacími letadly Jakovlev Jak-9U a 4 proudovými Messerschmitty. Jeden ze soubojů byl pro sovětské letce úspěšný. 5 minut před 6. hodinou odpoledne vzlétla čtveřice stíhacích letadlech del Jakovlev Jak-9U pod velením gardového nadporučíka Kuzněcova k náletu proti obklíčeným nepřátelským vojskům v prostoru Kummersdorf. Když letadla vystoupala do výšky 600 metrů, spojila se stíhací a bitevní letadla nad letištěm. V tom okamžiku prolétl nad letištěm kurzem 170 stupňů německý proudový stíhač. Pozemní stanice řízení letového provozu o tom okamžitě podala zprávu Kuzněcovi. Ten spatřil německé letadlo, jak letí proti němu a ze vzdálenosti 200 až 100 metrů po něm zahájil palbu. Zároveň vydal rozkaz zbylým letcům, aby na nepřátelské letadlo také zaútočili. Kuzněcov pálil z kanónu a obou kulometů. Palbu ukončil až ve vzdálenosti 50 až 30 metrů od nepřátelského letadla. Pozoroval, že některé z jeho střel proudový Messerschmitt zasáhly. Německý pilot letadlo otočil doprava a letěl pryč se zřetelnou ztrátou výšky. Kuzněcovo číslo gardový poručík Trofimov a gardový poručík Semenov se roztáhly a nepřátelské letadlo znovu napadly palbou pod úhlem asi 25 stupňů ze vzdálenosti 100 až 80 metrů. Po tomto útoku přešel německý letec do střemhlavého letu a letadlo vyrovnal přibližně 100 metrů nad zemí, načež začal prudce stoupat do výšky asi 800 metrů. V této výšce letadlo opět přešlo do letu střemhlav, pilot ho zjevně již nekontroloval. Německý letec vyskočil na padáku, ale ten se neotevřel. Pilot byl později nalezen mrtev. Letadlo se zřítilo asi 15 km jihovýchodně od města Forst. Podle sovětských pilotů se letadlo zřítilo asi 1 km jihovýchodně od obce Jeriške, dnes část obce Neisse-Malxetal, v Lužici. Oficiální hlášení uvádí, že se proudový letoun zřítil u vesnice Gozda, která leží asi 6 km severozápadně od obce Jeriške. K sestřelu došlo mezi 17.55 a 18.25 hodinami. Letečtí pozorovatelé hlásili 30. dubna 1945 po 2 průletech nad útvary 3. gardové tankové armády v prostoru Berlín, 4. gardové tankové armády v prostoru Brandenburg-Potsdam, 28. armády v prostoru Teltow-Markenfelde-Malou a 52. armády v prostoru Nísky, Niederbellau-Neuhammer a po jednom průletu nad jednotkami 5. gardové armády v prostoru Plessa, Míšeň, Weisswasser, Wittichenau a nad Týlem 1. ukrajinského frontu.
Jeden proudový Messerschmitt prolétl ve výšce 1000 metrů nad letištěm Chotěbus. Podle hlášení 15.61. protiletadlového dělostřeleckého pluku prováděl průzkum a jeho pilot přitom bombardoval a ostřeloval město. Štáb 23. gardové stíhací letecké divize hlásil, že jeden proudový Messerschmitt útočil na říšskou dálnici u Teplic, dnes Tuplice v Polsku, asi 18 kilometrů jihovýchodně od Forstu. Večer 30. dubna 1945 podal 9. letecký sbor stíhací zprávu o stavu proudových letadel na letišti Ruzině. Třetí skupina Kampfgeschwader Jag 6 hlásila 14 letounů, z toho 12 bojeschopných a 74 pilotů, z toho 64 schopných nasazení. První skupina Jagdgeschwader 7 uvedla 26 letadel, z toho 13 bojeschopných a 42 pilotů, z toho 41 schopných nasazení, a druhá peruť Kampfgeschwader 51 měla ve výzbroji 8 letadel, všechna bojeschopná, a 8 pilotů, všichni bojeschopní.